Ahoj, dobré ráno, vítejte u dalšího videa. Je 6:00 a my vyrážíme na Šumavu. Tady mám jídlo, tady je oblečení a věci, které budou zůstat v autě. Deka navíc, stativ, čepice, ležerský brýle, ten batoh s foťákama a počítačem, boty, pantofle a tady ten batoh vždycky půjde s auta se mnou na pokoj. Chcete zkusit turovat s 20 litrovým batohem? Uvidíme, jestli to půjde, jestli to je vůbec reálný. A na nic už je pozdě, takže jedem. Tak jo, menší update. 7:15 jsme na cestě. Důvod, proč jsem chtěl jet takhle brzo a ještě k tomu v neděli, je protože ty silnice budou, nebo jsou už teďka strašně prázdný. Takže počítám, že nějak za hoďku a půl bychom tam jako z Prahy mohli bejt. To je zatím všechno. Já vůbec nevím, co mám v takovémhle vlogu říkat. Já jsem zvyklý na to, že ty videa mají většinou nějaký téma, o kterém se povídá. A teď, když mám jenom vlogovat, tak fakt upřímně nevím, o čem mám povídat. Takže já nevím. Já ukážu asi, jak vypadá prázdně teďka momentálně cesta z Prahy. Stávka ve Vodňanech, potřebuji si skočit do Penny pro citronku. Jinak tohle je natáčený na G1X Mark III, kterýho mám půjčenýho od Canonu. Takže doufám, že to zní dobře, není tam žádný mikrofon, používám přímo interní mikrofon, co je v tom foťáku. Takže doufám, že jsem slyšet, doufám, že to nějak i vypadá. Tak já se tam doskočím pro tu citronku a jedeme dál. Dnešní gameplay je takový, že se tam půjdeme projít. Location scouting first. Pak půjdu na check-in. A večer půjdeme fotit. Snad bude k ránu nějaká i inverze. Nebo jako doufám, že bude. No uvidíme, jak to vyjde. Rozhodně chci jít fotit. Večer jedeme teďka, teda ještě jsem neřekl, kam jedem, že jo? Jedeme na Lipno. Jedeme k Lipnu. Tak uvidíme, jak to tam bude vypadat. Takže mezi tím, co já tady čekám na vlak, se můžeme pokochat tady kozama, ovcema a všem možným. Tak jo, takže právě jsme dorazili, tady to je penzion Daya, kde dneska a zítra přespávám.
momentálně se tady jdu projít, jsou tady někde zvířata okolo, že by to mohlo být zajímavý. Mlha jak blázen, takže doufám, že to vyjde. Počkej, já si to tady položím na kufr. Jinak jaký je gameplan? Takže my jsme sem vyrazili vlastně fotit moji bakalářku. Momentálně se nacházíme kousek od Lipna, kde budu trávit teda 2 dny. Teďka si to jdu vyskautovat. Zítra ráno jdeme fotit, dneska v noci chci fotit. A zítra přejíždíme teda do mýho oblíbeného Švindlova k jedný paní na chatu. Tam moc rád jezdíme tam každý rok, už teďka tam budu asi po čtvrtý, myslím, že 4. rok za sebou. Je to šílený, jak rychle to utíká. Tyhle vlogy budou asi něco hlubšího, než na co jste zvyklí. Budou většinou bez kontextu. A tak, hele, on jede bagr, takže já si jdu připravit věci a půjdem se projít. Spolu s tady tím Longi X Mark III, na který právě natáčím, jsem od Canonu dostal taky na půjčení USM50. To mám vlastně na to, abych mohl natáčet, což je vlastně druhá část mýho bakalářského projektu. A momentálně jsme teda takhle v tom kempu. A tyjo, nechci nic říkat, ale myslím si, že jsem tu sám, to za prvý. A za druhý je tu přede mnou teďka prostě obří pláž, písečná. Jakože nepůjdu se koupat, protože mi mrznou ruce i takhle. Tady zima jak nevím kde, ale je to tu dost drsný. Tady ten malinký foťáček by měl mít stabilizaci. Funguje to? Jak to vypadá, tyjo? Budu zvědavý. Jinak mám ty brejle, protože ten foťák má výklopný displej, takže samozřejmě, že čumím do toho. Je tady fakt krásný klid, úplně šílený. Strašně jsem se na tohle těšil. Mám vyskautovaných pár lokací, které ještě nebudu prozrazovat asi. Já se sám ani z hlavy nepamatuju. Takže na ty pojedeme teďka během tady těch 5 dnů. Tyjo, to vypadá fakt dobře. Hlavně to světlo. What the fuck, jo, let's go. Jinak co mě baví na vlogování tady na ty bezrcadlovky je, že já mám sice vyklopený ten displej, a když otočím foťák, tak nepotřebuji mít volnou druhou ruku. A jenom vlastně přiložím oko k hledáčku a ono se to přepne do natáčení skrz ten hledáček. To je vlastně úplně šíleně chytrý. Kdyby tady ten foťák nestál, tyjo, kolik stojí teďka 30? Tak bych ho i vzal, i když teda teďka dost bojuju s baterkou, jak je venku zima. Takže ještě předtím, než mi ten foťák cípne, proč tady ty videa vůbec natáčím? Já nedělám z toho důvodu, aby to byly jako další nějaký travel vlogy a tak podobně, ale chci ten svůj YouTube kanál prostě využít jako svůj takový digitální deníček. Teď budu prostě 5 dní sám, zkusím omezit telefon, poslouchání hudby ve sluchátkách a budu se snažit prostě vnímat své okolí, tu přírodu kolem mě. A fakt tohle chci využít jako deníček, kde si budu povídat, co právě zažívám, kam jdeme a takové věci, abych se na to mohl jednou podívat a říct si, wow, takhle jsem makal na svém bakalářském projektu. To je teda pěkný shit. Tak já jsem teďka na chvíli přepnul tady na tu M50, protože G1 X Mark III je v batohu vybitá. Location scouting je done, mám 10 km v nohou, teď ještě cesta zpátky. Poznatky z dneška. Vyplašil jsem srny, opravil jsem elektrický plot, sebral jsem hromadu odpadků a potkal jsem dohromady asi 3 lidi. Šílenost, je to tady nádherný. Trošku zima, takže se na večer oblíknu. Jo, teda na večer teda vyrážíme zpátky na ty lokace, který jsem dneska, nebo který jsem teďka vyskautoval. Tak se sem vracím, až bude tma. Nebo jako až se začne stmívat. A měly by to být jeby. Ahoj, ahoj. Takže momentálně je, nevím kolik je hodin, venku už je tma. Já si svítím prostě iPhonem tady. Jdeme na ty lokace, které jsem vyskautoval.
přes den a jdeme fotit. Vzal jsem si sebou NDčko, i když nevím proč, protože myslím, že už nebude potřeba. Venku už je úplná tma, jakoby nic nevidíte už. Jenom když takhle někam nasvítím čelovkou, tak prostě vidíte random místa. Máme teda nastavený foťák na 30 sekund F4 ISO 200. Vypínám čelovku. Ještě nastavíme tady odezvu 2 sekundy. Přepnu fokus na manuál. Normálně bych to i risknul, ale jakož se fotky budou tisknout, tak to chci mít pořádně všechno. Tak jo, vypínáme čelovku. Můžem. No a teď prostě 30 sekund čekáte. Hvězdy nejsou vidět, je strašně velká mlha. Zvedu, jak ta fotka bude vypadat. Jestli to bude stát za prd, tak můžeme jít zpátky, zabalí na to a půjdeme zítra ráno. A není to zase tak špatný, to jo. Takhle to vypadá. Čekejte, jo, stlumím ISO jenom. Není to vůbec špatný. Tak já to jdu ještě párkrát pofotit a pak se ozvu. Já vím, že ten střih byl trošku ostrej, ale první photo mission se moc nezdařila. Já ty fotky nahodím sem. A teď jsem na pokoji, je něco málo po 6, takže čas na plecháčkovou čínskou polívku. Já jsem si totiž myslel, že každý pokoj tady bude mít nějakou malinkou kuchyňku, ale my máme jednu sdílenou, kde je varná konvice a mikrovlnka a příbor. Takže já si příbor nosím sebou a plecháček taky, takže si tu čínskou polívku teď jdu udělat do plecháčku. Přetáhnu si různý data z této foťáku, to je ten G1X Mark III, z tamtý M50 a ze 6Dčka. Musím to naházet na kartu a mám v tom docela bordel, takže from tomorrow or from now on bych chtěl udělat to, že jeden celý den budu natáčet jen na jeden tady ten foťák a ten další na ten druhý. Určitě taky chci natočit recenze tady na ty dva foťáky, i když jsem asi too late to the party, but better late than never. Takže natočíme to, když už je mám tady u sebe a když už je mám na ten týden. Já si jdu teda uvařit a my se vidíme v dalším videu. Já děkuju za pozornost, dneska to bylo takový, nevím, jakože first try, takže vím, že to nebylo nejlepší, ale doufám, že se to bude jenom zlepšovat i ty vlogy. Chtěl bych je posunout zase o level výš. Myslím si, že loni, jak jsem dělal těch 30 videí, tu challenge, tak mi to dost pomohlo, ale to byly videa na témata. Nejde o to prostě mít tisíce subscriberů na YouTube, nejde o to mít prostě sbírat lajky, že jo. Ale tady jde o to, že prostě chci zdokumentovat ten svůj proces, chci se na to jednou podívat a říct si, oh, tady jsem byl, já nevím, tehda a dělal jsem tohle a tamto a vidět to. Já si myslím, že to je super, každý by se měl dělat takovýhle digitální deníček a to, že prostě ty videa budete stříhat nebo nebudete, to už je na vás. Je to další skill, který se prostě přiučíte. Tak jo, teď už to zase rozkecávám. Děkuji za pozornost, my se vidíme příště. Mějte se krásně, zatím čau.